Přátelé, srdečně vás tady zdravím u třetího dílu našeho miniseriálu o zdravém stravování, mity o zdravém stravování. Dneska je téma, pokud jíš jenom ovoce a zelenina, tak je to zdravé stravování, tak žiješ opravdu zdravě. Na to taky máme trošku jiný názor, protože to je velmi chudý. Pokud se soustředíme jenom na ovoce a zelenina, která se dneska běžně pěstuje, tak je to podle mě i nejlepší cesta do nedostatku. Pokud žiješ jenom, dejme tomu, z brambor, mrkvy, jabka, banány a tak dále, co se různě prodává v supermarketech, takže ten nedostatek je de facto předprogramovaný. U nás to řešíme samozřejmě zase týma bylinkama, protože oni jsou původní a mají všichni látky v sobě. Což nemůžeme říct o běžné stravě dneska. Proč tomu tak je? Je to tak, že jak se dneska pěstuje, to víte asi všichni. Když se podíváme na to dnešní zemědělství, na ty půdy, na ty pole, jak se tam hospodáří, tak není nějak k podivu, že ta strava pak není hodnotná. Protože co není v půdě, tak se samozřejmě nemůže ani dostat do toho plodu. Sice se hnojí, ale hnojí se synteticky a tam jsou jenom 4 látky obsažené z těch původně přes 80, které potřebujeme, které nutně potřebujeme a opravdu v té stravě to dneska to vůbec nenajdeme. Jsou i různé grafy, kde je vidět, jak obsah všech živin šlo od roku, já nevím, myslím, že 1914, šlo to opravdu velice dolů. A látky, které tam ještě byly, tak dneska už vůbec nejsou. Občas i ty babičky nám, nebo možná i vy se to všimnete, když si dáte, dejme tomu, mrkev a ochutnáte a možná máte vzpomínky z dětství. A nebo naše babička nám to vždycky vypráví pěkně. Jo, jak jsem byla malá, tak to chutnalo úplně jinak. A já musím říct, mě ještě není tolik let, ale taky si pamatuju dřív, že to prostě, že to chutnalo jinak. Dneska mám občas pocit, že ty rajčata sice vypadají jako rajčata, ale de facto jenom, je to jenom červená voda. A to samozřejmě taky s tím souvisí, jak se to pěstuje. Často je to tak, že ty plody vůbec nejsou vystavený slunečnímu světla, jsou prostě jenom v těch obrovských plastových tunelech vypěstovaní. Občas ani není v půdě, ale jsou v nějakých sáčkách, kde je nějaký roztok s živinama a pak samozřejmě nám to dodává nějakou hodnotu ve formě kalorií, ale ty živiny a všechny ty látky, který opravdu nutně potřebujeme, tam nejsou. A hlavně tam není ta životní energie. Proto furt o tom mluvíme znovu a znovu, aby jsme se vrátili k té přírodě. Proto vás chceme pozvat k tomu opravdu jít do lesa, jít na ty louky, sbírat si tam bylinky, sbírat si tam i divoké plody, které najdeme. Když je někde nějaký starý sad, kde padají třeba jabka, hrušky, teďka na podzim ještě, a vůbec nevypadají dobře, nevypadají tak, jak vypadají třeba v tom supermarketu. Nevadí, sbírejte si to, můžete si to i připravit na zimu, většinou oni vydrží nějaký čas, anebo můžete si s tím usušit, něco zavařit a tak dále. Protože přece ty staré odrůdy mají ještě látky, které dneska už v tom ovoce třeba ani nejsou. Když si kupujete jablíčko v supermarketu, tak mi to přijde opravdu často tak sladký, jako nějaká sladkost de facto, jako nějaký dortík. A když máme ty staré odrůdy, tak oni jsou víc kyselí, občas je tam i cítit něco hořkého, třeba ta slupka. A to jsou přesně ty látky, které potřebujeme. Takže, abych to dala nějak dohromady, pokud se chceš stravovat zdravě a soustředíš se opravdu na ovoce, zeleninu, což není špatně samozřejmě, ale je potřeba, aby jsme koukali, jaký ovoce, jaká zelenina to je, jak to je vypěstovaný a má to vůbec tu životní energii, má to všichni ty látky, které potřebujeme, anebo to vypadá jen krásně, ale je to de facto prázdná hmota. Takže to byla moje další inspirace pro vás k zamyšlení,
budu moc ráda, když mi zase zanecháte nějaký komentář, jak to vidíte vy, jak se stravujete, třeba máte i nějaký tip pro ostatní, jak se dostat ještě ke kvalitním potravinám, protože to je dneska samozřejmě problém. Někdo se může objednat třeba nějakou tu farmářskou bednu, bio bedinku a má tam s malých farem ještě potraviny, které jsou samozřejmě mnohem hodnotnější než se supermarketu. I když tam chci taky dodat, není to srovnatelné s tím, co si sbíráme volně v přírodě. A ještě navíc tam to máme zadarmo, jsme na čerstvém vzduchu a máme k tomu ještě ten odpočinek. Ptáci nám k tomu zpívají a já si myslím, že to má samé výhody. Až na ten čas, který za to musíme zainvestovat. Ale to je zase tak, že jak jsme už řekli v prvním videu, dopřeju si to, jako je ta sebeláska tak velká, že si i zainvestuji ten čas na to stravování, aby mi bylo dobře. A já si myslím, že ten čas máme všichni a jestli ho trávíme před televizí, anebo jestli jdeme ven si tam něco naspírat, tu volbu má každý z nás. Tak jo, tak to byla moje dnešní inspirace. Mějte se moc krásně. Ahoj, vaše Marie.